Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u 41. dílu ze Skyrimu Anniversary Edition. My se nacházíme tady ve svatyni Sněžného závoje, děláme úkol rozhovor v tichu a jsme tady pěkně v háji, protože tady máme dračího kněze. Mercer je momentálně zaneprázdněný bandou nějakých takovýchhle těch postrachů a jiných věcí. A já tady mám jednoho postracha, jednoho dračího kněze a nějakýho draugra, který mi zdrhnul, než se nechal zabít. A já jsem tady na takovýmhle šutráku na kraji. Nikdo mě nevidí, naštěstí. Takže to tady můžu takhle pomalu likvidovat, jo? A teď doufám, že mi zase zdrhneš. Jo, bacha. Ten dračí kněz mě dostane jednou ranou. Já doufám, že se nebude léčit, až ho ustřílím. Teda jestli ho ustřílím, protože šípů, respektive šípek, už moc nemám. A proto jsem se rozhodl, že až to tady doděláme, tak si vezmem luk. Já mám stejně tu kuš blbě oenchantovanou. A je. Dobře, takže tady umřu. To bylo jasný. Takže jinak. Takže kouzlit nebudu, tvoji duši si asi nevezmu, protože jsme se nakonec rozhodli používat kouzlo pro chytání duší, ještě jsem si ho pořídil. Místo toho, abych používal tu kuš, tak už se mi vybila hned na první ránu, což je nějaký divný. Protože díky jsme vyzkoušeli v minulém díle, ty fungujou. Ten enchanting jsme vytáhli nějaký 30. level, takže nevím, proč by to nebyl. Proč by to fungovalo? Já jsem to možná blbě odenchantoval tu kůž, no. Dobrý. Nesmí, tohle je blbý. Tohle je blbý. Ale neviděj mě. Oni jsou taky blbí. Je to dobrý. Běžte dál ode mě, kurník šopa. Já nemám to tichý kouzlení, to by se hodně hodilo, to je dobrý perk. Ten ale je kde? Ten je někde v modrým a je to v proměnách? Ne. V obnově taky ne, ničení taky ne, vyvolávání. Zloděj duší. Vázané zbraně na svou oběť sešlou uvěžnění duše, to je dobrý. Počkej, takže to není ale tady, takže to je v iluzích? To je v iluzích. Určitě. Hlas hrůzy? Ne. Tady. Tiché sesílání. Všech škol je naprosto nehlučné. To by se hodilo. Moc by se to hodilo. Tak a bav. Jseš mrtvej. Skvělý. Někdo ti tu umřel, pane knězi. Já bych ho zkusil proplížit, ale nejsem si jistý, jestli je to dobrý nápad, jestli to klapne vůbec. Je dobrý, že on se vždycky někde zastaví. A pak ho tam teď nechce. Minule na mě koukal. Docela dlouhou dobu stál jsem vedle něj. Ale já ho neustřílím 50 šipkama. Nebo pokud jo, tak to bude, tak tady budem hodně dlouho. Co ty? No a? Už jsem ukrytej před tebou. A teď, když tě střelím, tak mě naštěstí nevidíš, to je dobrý. Ale ne na dlouho, teď. Jo, dobrý. Už by mě měl dávno vidět, jo, si myslím, ale tohle není good. Ale vůbec. Vůbec to není good. Já jsem si vzal tyhle druhý luk, že ho budu používat na ochromení a ono prd, protože tyhle ty nemrtví jsou na ochromení imunní, že jo, pane? Škoda, že headshot nemá vůbec žádný vliv. A teď jsem se stejně ani netrefil. Druhý pokus. To ještě ráno. No dobře, tak ještě až se trefím.
Dobrý, teď si dostal pár ran. Nejdeš ke mně, je to dobrý. Tou jakou zdrháš? To si nemyslím. Bu. Ty zmetku jeden. Ale bubu jsem já teďko, no až za ušima. Už používáme trpasličí šipky, jo? A berte na vědomí to, že já šipky musím kupovat, neumím je kraftit. Takže ty šípy vyjdou asi pak líp. Kam padeš? Ale už si docela dost padnul. Na životech. Já doufám jenom, že se nebudeš léčit. Já bych se šel nejradši léčit teďkon s ničím. Abych nemusel být tady. No tak co pak? Kam pak půjdem? Co tady tancuješ? Triolku? Kouká na mě, ale nevidí mě. Naštěstí, protože jinak bych byl mrtvý na první dobrou. On, to je... Normálně mě vidí, to je jasný, ale prostě se nemůže dostat na ten šutrák nahoru. Že jo? Nejseš tak hloupý jinak, viď? Já se chci podívat tam na tu knížku, na toho zmetka, co zdrhnul. Tak, že jo? Ty máš i nohy? On má i nohy? On má jednu aspoň, vypadalo to, že stojí. Před chvilkou. Normálně stál na zemi. Teď tě nebudu střílet, teď bys mě odhalil a já bych zomrel. Na smrt. Nebo spíš na ledový hrot. Mám hlad, to je skvělý. Já jsem i unavený podle toho modrýho, nebo spíš červenýho v modrým. Budem tady chvilku čučet do zdi. Nebo ty budeš čučet do zdi, já čučím na tebe aspoň. Šup, šup, šup. Tak. Lítáš nebo stojíš? On tam nožičky má, ale... Ale má... Chtěl jsem říct, mám to uloženo, zkusím ho trefit po druhý, ale ne. On to vyřešil za mě a docela elegantně. Nechceš jít někam pryč? Já nevím, tam vzadu se šustla... Já nevím, váza, je tam myš. Co? Tak víš co, běž tamhle. Tam byla váza. Dobře, jsem se dostal do blbýho vodu. Docela jako dost, to on nepůjde odsaď. To je problém. Já něco zkusím. Neviditelnost, neviditelnost. Nemůžu lootovat, prozradil bych se. Dej mi to slovo, ať to tady nehučí. Zbraň odzbrojení, to není špatný, ale nemůžeme používat dřevě ještě, takže... Truhla. Čerbu si nechte. Vylepšení zbroje 32, peníze. Rukavice alchymie. Dobře. Iluze způsobují poškodí. Luky způsobují větší, to ale... Dobrý, to odenchantujeme a zbytek prodáme. Každopádně... Já bych potřeboval projít tady tou branou, že jo? A to nepůjde, protože tam dole stojí ten pán. Jo, ono je to pacha, tady jsou taky schody. To je blbý. Hodně blbý. Jak se potřeboval dostat zpátky na můj kámen? Tamhle to bych potřeboval zatáhnout. Víš co, mám nápad. Budeš čučet. Za prvý tě zkusím trefit, jestli mě najdeš. Totálně mě najde. Takže já jdu... ...na svůj kámen. Hoď, skákej, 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 tak. Pojď. Dobrý, on je nahoře. Já bych ho nemusel možná řešit. Pojď, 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 pojď.
potřebuji na svůj kámen vyskočit. Vyskoč tam. Skáču. Dobrý, jak jsem se sem dostal předtím? Asi náhodou? Dobrý, teď tam nevyskočím, ale hele, on je nahoře. Takže já možná jenom prostě a jednoduše. Ale on má masku, ne? Nebo tenhle ji nemá? Možná jednoduše projdu sem. A nebudem to řešit. A já nemám dračí spár. Problém, protože ho má on. Já ho musím porazit, protože to dále půjde do prčic. Tak jo, tak jinak. Já bych rád na svůj kámen, prosím. A když si dáme čelenku střelby, tak já nepotřebuju žádný brnění, protože to je zbytečný. Tak našek už bude dávat 114, jo. Plus 3x za kradmej útok, to je dobrý. No tak vyskoč tam, vyskočil jsem tam předtím, vyskočíš tam i teď. No tak pojď. Ne. To jsem neudělal dobře, že jsem šel. Tak já uteču, čau. Čahou ne. Uděláme to jinak, uděláme obíhačku. Já ho musím porazit, to je pitomý. Kam jsi šel zase, zmetku? Hele, co kdybych ho tam zavřel? On mě netrefí teďkon. Nebo on mě může trefit, ale nepůjde sem a já to neprostřelím, očividně. Počkej, že by se mi vracel ten Draugr, co mi předtím utek? Co? No to víš, že jo. Teď jdeš, víš, tak pojď. Zase utíkáš. Tak, máme aspoň jednu duši. Tam toho jsme odstavili. Kašek, vypadám v té čelence. Docela k světu. Dobře, teď je otázka. Prostřelím to. To neříkej. Já ho neprostřelím. Teď to tady jsou mezery jako kráva. To přece není možný. Tak to nejde. To je pecka. To je skvělý. To je super, no. Takže to musím otevřít. Tohle není vůbec dobrý. Vůbec. Tak, doufám, že nepůjdeš sem nahoru. A jestli jo, tak já půjdu dolů. Totálně jde nahoru. Nejde. Ty vado, asi s ním budu muset zahrát obíhačku. Dobře, teď jsem ho nedostal. Kurňa, on je za sloupem. Dobře, jde nahoru, já jdu dolů. Jsem mrtvej. Dobře, teď se trošku schováme, jo? Uděláme si takhle a půl za roh, tam mě nevidíš a počkáme si pár vteřin a ty prostě jednoduše, jo? Zmizíš.
Tak, jak to vypadá? Je, to je můj stojánek na telefon. Rozpad se. Tak. On naštěstí není, je on neskládací, takže dobrý. Doufám, že jsi za těma dveřma. No to jasně, že jo. To víš, že jo? A čumíš na mě? Čumíš na mě? Nevypadá to. No co já s ním budu dělat? Ty vado, klapne to? Ha! Mocný díky, mocný díky! 1500 je přece jenom jiný než nějakých 114, co? Moment, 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 ty nemáš za prvý žádnou masku a za druhý žádný paklíč, žádný dráb, protože to má vodemknout Mercer, do prčic. Led a chytín. Lehká zbroj se zvyšuje, proč ne? Takže v tuhle chvíli to tady máme vyčištěný a já dál nemůžu, protože tam je konec a Mercer, doufám, že jsi to teda vyřešil tady aspoň trochu. Nějak, protože já to musím dodělat, nebo dodělat, musíme dál. A doufám, že tam ještě seš. Cítím se sytě. Dobře živené, já si dám radši polívku. Vyvaro, oni tady pořád budou. Jo, takže jasně, on to tady, on není načtený, takže to je úplně špatně. Proč, chlapci, jak to? Dobře, tak jinak. Pokrok, no, aspoň se něco děje. Aspoň se něco děje teda. Dobrý, nějak se to vyřeší. Heh. Aspoň bojuju, škoda, že nebojovali takhle celou dobu. Já když tak vím, co udělám, já když tak zdrhnu a zavře se tam za tu bránu. Je čas. Je čas utíct. No to jde když tak i tady. Tak co? To je zmetek. Polivka. Pojď, pane. Dobrý. Špatný. Utíkej. Tak, co vy na to? Že na mě prdíte? To bych rád. Nejdeš na mě, jo? Šipky! Au. Oni jsou imunní vůči jedu, takže... Dobrý. Tohle asi nepůjde. Dostaneš ránu? Jo, hele, jde to prostřelit, takže by mělo jít i kouzlo. Dobrý, tyhle pány vyřeším. Nemám náhodou manu. Nemám, ty.
Skvělý! Výborně, to jsem si určitě někde uložil, doufám. Když mě proseknete, tak to znamená, že já vás taky. Tak co, pánové? Tady ten na kraji, třeba co? Pojď mi. Zkusíme ti. Ty budeš mít moc. On mi uhne tam ten, že jo. Utíkej, utíkej. Nejdou. Vy jste se ráčili přesunout sem. Tak. Tohle je docela příjemný. Jo, ale ty jdeš zase do pryč, jo. Já tě asi nedostanu, ale... No, to by mohlo jít. Pokud mi neutečeš někam... Oni ty mříže přece jenom mají trošku nějaký model. Dobrý, Mercy už je i tady. Už tady jsou všichni, jo. Ten zmetek mi utíká, já ho to chci dodělat. Sejmi ho, ať mám duši. No tak pojď ty zmetku. A duši nemám, protože to stačilo vyprchat. No nic, kašlu na duši. Potřebuju ty pány dodělat, protože Mercera potřebuju vzadu, aby jsme to dodělali ten úkol. Táhne se to jak smrad. Takže takhle to tady bude, jo, pánové. Nemám na to manu. Furt budu chytat, ty vado, ty... Ty jedy z těch šipek. Nemám manu. To mi asi nedá duši. Ale jeden mrtvej. To nevadí. Proč jsem se stoupnul? A nemám šipky. To je pěkný. Dobrá. Tohle není dobrý. Jo, a stejně mě zabije do prčic. Já už nemám ty šipky, to už došlo rychle. Mám nějaký šípy? Mám, že jo. No jenže potřebuji ebenitový, když už. No to musíme řešit takhle. Dostáváš jí nebo ne? No, dostáváš. Nevylepšený luk. Možná by se vyplatily i nějaký ty výbušný šípy a takový věci, ale... Pane smrti,
Tak už pojďte. Na kolena. Jeden dole. Tenhle ten pán. Tak. Tohle nevychází, tak jinak. Musíme mu dopomoct, Růčo. No. Byla doba. Sekera moc těžká na to, abych ji tahal. Ten meč. Šipka, no to mi moc nepomůže. To byla doba. Tak jdeme, Mercere, já jsem zbytek vyčistil. Potřebuju od tebe, aby si jenom odemk. Ty vado. Tak tohle, průchod tyhletý kopky nebyl vůbec podle představ. Tak šup, ať mě může trefit. How quaint. Without the matching claw, they're normally impossible to open. Since I'm certain Carlyle already did away with it, we're on our own. Fortunately, these doors have a weakness, if you know how to exploit it. Quite simple, really. No, škoda, že to neumím otvírat i normálně, víš. Now let's get moving. Tak jo. Hurá! Do you honestly think your arrow will reach me before my blade finds your heart? Give me a reason to try. You're a clever girl, Carlyle. Buying Golden Glow Estate and funding Haunting Brew Meadery was inspired. To ensure an enemy's defeat, you must first undermine his allies. It was the first lesson Gallus taught us. You always were a quick study. Not quick enough, otherwise Gallus would still be alive. Gallus had his wealth and he had you. All he had to do was look the other way. Did you forget the oath we took as Nightingales? Did you expect him to simply ignore your methods? Enough of this mindless banter. Come, Carlyle. It's time for you and Gallus to become reunited. I'm no fool, Mercer. Crossing blades with you would be a death sentence. But I can promise the next time we meet, will be your undoing. How interesting. It appears Gallus's history has repeated itself. Carlyle has provided me the means to be rid of you, and this ancient tomb becomes your final resting place. But do you know what intrigues me the most? The fact that this was all possible. Because of you. Farewell. I'll be certain to give Brynjolf your regards. Kuň to přežil, to je fajn. Easy, easy. Don't get up so quickly. How are you feeling? Zadrž, vždyť si mě střelila. No, I saved your life. My arrow was tipped with a unique paralytic poison. It slowed your heart and kept you from bleeding out. Had I intended to kill you, we wouldn't be having this conversation. Proč mě zachraňuješ? My original intention was to use that arrow on Mercer, but I never had a clear shot.
I made a split-second decision to get you out of the way, and it prevented your death. V tom případě jsem tím dlužníkem. More than you'll ever realize. The poison on that arrow took me a year to perfect. I only had enough for a single shot. All I had hoped was to capture Mercer alive. Proč si ho chtěla zajmout živýho? Mercer must be brought before the guild to answer for what he's done. He needs to pay for Gallus's murder. Jak to teď dokážeš? My purpose in using Snowdell Sanctum to ambush Mercer wasn't simply for irony's sake. Before both of you arrived, we recovered a journal from Gallus's remains. I suspect the information we need is written inside. Co se tam píše? I wish I knew. The journal is written in some sort of language I've never seen before. Snad se to dá přeložit. Gallus's friend at the College of Winterhold. Of course. It's the only outsider Gallus trusted with the knowledge of his Nightingale identity. Opět slyším to slovo. Slavík. There were three of us. Myself, Gallus, and Mercer. We were an anonymous splinter of the Thieves Guild in Riften. Perhaps I'll tell you more about it later. Right now, you need to head for Winterhold with the journal and get the translation. Here. Take these as well. They may prove useful for your journey. Nějaký jedy, to je fajn. No to asi ne. Pověz mi něco o Galovi. He was a scholar, a master thief and a natural leader. Everyone respected him and followed him without question. It was Gallus who inducted me into the Nightingales and honed my skills to a razor sharp point. I owe everything to him. Very close. Bývalý milenci? Gallus once said he felt comfortable around me, able to let his guard down. I can't help but think that I'm responsible for what happened to him. Dobrý, proč si ho nezabila? Mercer lied to the guild, branded me a murderer, and slandered my name across his network of contacts. For 25 years I ran. Never sleeping in the same place twice and carefully covering my tracks. Mercer doesn't need to die. He needs to feel the cold sting of fate as his life crumbles in front of him and he's hunted by the guild. Možná, že příště už nebude na vybranou. I can promise you if it comes to that, and my back's to the wall, I won't hesitate. Tak jo. Speak only to Anthea. Trust no one else. Takže si vezmu teplý hadříky. A jak jsme na tom s tréninkem? Trénink neproběhl. Takže bychom mohli potřebuju do markartu a vycvičit si ty jednoruční zbraně. Dobrý. Do markartu stejně půjdem. Ovšem, já do té doby usnu někde. Jasně, troll. Proč ne? Kolik vás tu je, sakra? A ještě pak bude po cestě medvěd. První, co potřebuju, je zahřát se, protože za chvilku začnu ztrácet teplotu. Nechceš na mě útočit, vlčíku. Vytáhl jsem palici a rozmyslel si to. Tady se dá schovat vevnitř. Budu se chtít stavit doma. Kvůli šípům. Mé dny jsou sečteny, jo. Kdo na tebe útočí, nebo ty útočíš na mě? Tady ty vado, to vůbec není. Pohostinné místo. A dobrý, je to. Baví se s vlčákem. Tak, Méďa Béďa. Proč ne? Jestli poběžíš až do města, tak já tě jenom odženu pryč. Když to klapne. To je nějaká ruda. Já chci jenom teplo.
Tak. My se měli sklidnit, tady je lavička, takže dobrý. Můžeme odsaď odjet potom. Tak, teplo. Čau. Posílá mě Carlaya. Carlaya? Then she's finally found it. Do you have Gallus's journal? Jo, je tu problém, ale. Problem? Let me see it. Oh, this is just like Gallus. A dear friend, but always too clever for his own good. He's written all of the text in the Falmer language. Dokážeš to přeložit? No. However, I know someone who might. The court wizard of Markarth, Calselmo, may have the materials you need to get this journal translated. Word of warning. Calselmo is a fierce guardian of his research. Getting the information won't be easy. Calselmo je kámoš, tak to třeba klapne. Dobře. Hele, co ty tady? Nejseš i učitel? My days at the college are long behind me, but I prefer to stay close by. Ty patříš k univerzitě? No. Gods no, not for years. I left Winterhold for some time and returned to stay here at the inn. Proč bydlíš tady? I still have research that keeps me busy, and being here in Winterhold ensures I have access to former colleagues. Aha, takže ty mě nic nenaučíš. Já bych potřeboval využít ten level. Skill training, peníze na to mám. Na cokoliv, teď je to jedno, já to nechci jenom promarnit a pak dáme level up a pak to. Když se tady zeptám týhle kolet, ona něco cvičí taky ne, nemusíme se hned přidávat, ale... Jo. Proč jsi tady? I am here to assist those seeking the wisdom of the college. And if, in the process, my presence helps to deter those who might seek to do harm, so be it. Mm-hmm. The more important question is, why are you here? Dobrý, tak teď zatím se připojovat nebudem. Kdo mě může něco naučit teďkom v tuhle chvíli? Asi, tyjo, já zkusím tu cestu do Markartu a třeba neucnu. Tebe nechci. Velká města, Markarth. Potřebuju do toho dušní kjelu. A tam si vycvičíme jednoruční zbraně. On je totiž mistr. Ten učitel. A... Jednoruční jsou tady. My už máme 59, to je za chvilku 60. Já se potřebuju vyspat. Počkej, já budu přes level určitě. No, zdravej, zdravá úplně, únava. Já mám hnilobu. Lehká, těžká zbroj. Spánek je o 50, vyvíjí se do prčic. Nemáte tady svatyni někde? To je pecka. Babo, ráď. Myslím, že nějaký trénink teďkom přeskočím nebo umřu. Není tady někde nějaká svatyně? Je, zaplatíme 100 a bude to v cajku. Že jo? Tady by někde měla být vevnitř. Ne, teď nemám čas, promiň. Protože umírám, víceméně. Tady vevnitř by měla být, ne, Talos třeba. To je úplně jedno. Ano. Tak, dobrý. Na tebe kašlu. Já musím dojet k těm orkům, abych to, když už teda, tak... Ještě neusneš, že ne?
stihnem a příště pojedeme zpátky do Markartu. Já si půjdu ohřát oběd. Koník můj, potřebujeme jet. Tam se vyspíme u orků, ty jsou kámoši. Jestli se vám zdá, že to je rozmazaný ten pohled, tak je. Není to chyba na vašem přijímači. Je to tím, že jsme unavený. Jsem unavená, strašně unavená. Žádný zdržování, rovnou za nosem. Tady je ikona dolů. Tuhle ikonu na mapě jsem nikdy neviděl. Zajímavý. Tak, doufám, že tady nebude nic, co by mě nějak nehezky překvapilo. Tady je zima. Nebo mi je zima z toho spánku. Oh, vrahoun. Jen machruj, počkej, až se k vám přidám. Teď na tebe nemám náladu a ani možnosti. Beďa, beďa. Ty taky vydržíš. Heh. Jo, Meďa Beďa tady bude rád. Čau. Tak. Koníku, pojď sem. Pojď sem. Žádný takový. Ne, pojď sem. Nebudeš tam chodit. A ty se uklidni. Dobrý, to je jenom to, že nepůjde teďkom po mně, ale problém je, že oni... Dobře, tak když už, tak mi dejte duši aspoň jeho. Dobře, já si taky teda zabojuju. Když už teda lepšíme ty jednoruční zbraně, tak ať to má nějakou. Super. Tady, potřebuji jednoruční zbraně. Tak jo. Mistr. Skvělý. Už máme jenom v uvozovkách jenom 15 000. Ale to si dokážeme. Díky moc. Tak já to v obědu, protože mi kůň stojí v cestě. Tak, teď se potřebuji vyspat, hele. Ty stůj. Můžu dovnitř? Nemáte tady někde nějaký místo na spaní? Klidně na zemi, mně to jedno. Jen abych se mohl vyspat. Tady v kovárně nic nebylo. Jo, víme, že tady makáte a umíte to. No nic, tohle nebude hezký. Všichni mě vidějí. Do prčic, já myslím, že tady můžu i spát. Nemáte v dole něco teda aspoň? Ne, podíváme se, jestli tady není aspoň nějaká postel nebo nějaký spaní. Není. Samá ruda, ne, že bych ji teď potřeboval. Co je dělňasové, vy tady nemáte něco, kde byste se mohli flákat? Ne, orkové se neflákají. Je špatenka, ale já potřebuju se někde vyspat. Za první level. Za druhý.
odpočinout, protože jsem skoro mrtvý únavou. A už to není vtipný. Já musím dovnitř. A nebo zpátky do Markartu, ale to asi úplně neci. Jo, to je fajn. Všichni na mě zírají, hlavně můj kůň. Takže tady nemají žádný ležení venku. Hele, tady jak se dostanu dovnitř a ještě tam ani spát nebudu moc, tyjo. Ne, fakt že ne, tyjo. Já si normálně budu muset udělat kempovací zásoby. Je fajn, že můžu aspoň ty vaše věci si brát. Tak to léčení. Můžu dovnitř! We honor the bravest fighters, but I have seen many types of bravery in my travels. Tohle je šéfix. Sakra. No nic, já budu muset zpátky do Markartu, tady to nemá vejšku. Tady se nevyspím. Tady nevede cesta dovnitř, nějaká zadní, asi ne, co? A není jistý, že se tam vyspím. No nic, tak dneska to bude delší, já to nemůžu ukončit teďko, no můžu, ale... Abych to rád ukončil někde normálně. Tak si pro další výcvik dojedem, no, teď je důležitý. Teď je důležitý přežít. Už vidím dvojmo. To horší a horší. Máme přejedem vodu a budem tam. Už tam budem. Jsou tady nějaký kadžiti, nejsou, u nich nebudem bivakovat. Ani na farmě taky ne, sorry. Aha. Nemůžu tady padnout a vyspat se prostě na zemi. A ta postava eventuálně padne někde, ale teď už to dáme, když jsme. Přímo u putiky. Jo, ty vado, tím, že jsou ty videa teď ve 2K, tak se renderují strašně dlouho. Foto. Takže to dnešní bude ještě delší. Ježiši. A on musí odejít dál vždycky, ty vado. To je v pohodě, já se na tom kameni vyspím úplně do růžova. Tak, tam dáme výdrž, mana, dva levly. Co jsme to chtěli udělat, sakra? My jsme toho chtěli víc, kapsářství máme, jednoruční určitě, tohle určitě dáme, šermíře, a na čem jsme to chtěli, proč? Ještě dáme asi tu lukostřelbu. To chce 80, jo, my jsme chtěli tohleto, no. Zavrávora. S nataženým rukem se pohybuju rychleji. 10% šanci na kritický zásah, aha. Dobrý, tak teď ten asi necháme. Necháme ten bod, a jak máme lehkou zbroj? Nebytý obránce by mohl být lepší. Já se odpoledne, vyspíme se do rána. Tak. Koza Hilda. Tady už to můžete, kdo chcete vypnout, protože jenom si vezmu od kozy.
Odkazy si vezmu jenom věci a končíme dneska. Dej mi jídlo. Dej mi tak 20. A to stačí. Tak a ode mě je to pro dnešek všechno. Uvidíme se příště, kde tady rovnou v Markartu teda budem pokračovat. Takže já vám díky za zhlédnutí, čus bus a čau k bagu příštích videí.